Netradičně přišel či přijel v pátek 4. prosince za nemocnými ústavu Mikuláš s čertem a 2 anděli. Při cestě na první oddělení se totiž výtah právě s mikulášskou posádkou zastavil a dobrou půl hodinu se nepohnul ani nahoru, ani dolů. Obětaví záchranáři z řad personálu ústavu však posádku pomocí speciálních schůdků vyprostili. Všichni neplánovanou zastávku přežili a mohli se konečně přesunout za nemocnými. Tady se to bude brát do pekla. Dobrý den. Máme kamion. Jestli pak víte, kdo my jsme, tady ta naše čtveřice. Kdo to ví, děti? No, kdo se přihlásí? Správně, já jsem Mikuláš. Nejprv panu hospodáři, pak vašim díkám. Mikuláš s čertem i anděli obešli onoho pátečního odpoledne všechny nemocné, kteří v ústavu trávili první prosincový víkend a rozdali jim malé dárečky. Tak, čertovi ukradní muzikante. Balíček. Áne, který plácá sestřičky po zadku. To je hodný klučina Luboš, že jo? Tak, Jaruško, my jsme se za váma přišli podívat, pozdravit vás, popřát vám hodně zdravíčka a poslechnout si, jestli neumíte nějakou básničku. Já jsem. Mikuláš ztratil plášť, Mikuláška suknu, hodili se po světnici, roztrhali dufnu. To je celý A kdo si vlastně zahrál oblíbené postavy? My jsme se skupení z divadelního studia Dialog 2 a jako každý rok jsme sem přišli na onkologii udělat Mikuláše pro pacienty, aby měli takový příjemnější pobyt v té nemocnici. Scházíme se v podstatě každý rok v takové pětici, Mikuláš, 2 andělé, 2 čerti a snad děláme radost těm pacientům. Mikuláš nerozdává balíčky jenom tak zadarmo, takže my vlastně prosíme ty pacienty, aby si s náma zaspívali nějakou koledu nebo tak, řekli básničku. Někteří na to mají náladu, někteří ne, ale myslím si, že aspoň, že když přijdem, takže je to potěší. Máme nachystaný koledy všichni dohromady, tak ukážeme pak pacientům. Jsem vám noviny, poslouchejte, z Betléma